Ahoj, dneska se podíváme na úpravu jedné z mojich fotografií. Je to taková krásná mlhová duha, která se přede mnou před pár týdny objevila. Bylo to velice fascinující setkání. A když se na snímek podíváme, tak na první pohled jsou zde vidět skvrnky, které jsou způsobené prachovými částicemi na čipu a v útrobách objektivu, které při specifickém úhlu světla vyniknou a jsou vidět. Takže bychom se v modulu přepli do modulu vyvolat a retušovacím štětcem označili každou jednotlivou prachovou částici, která ruší na té scéně, a jednoduše ji z fotografie odstranili. Tak nyní, když se podíváme, tak vidíme, že z těch prachových částic tam prakticky žádná nezůstala. Tak další věc, na kterou bych se podíval hned v zápětí, tak je vyrovnání expozice základními šoupátky, tak jak je známé, expozice, kontrast, zřetelnost, bod. A jak vidíte, tak celý snímek se projasnil a získal větší kontrast. Tak v druhé fázi jsem pomocí tonálních křivek ještě trošku zjemnil kontrast té přední a spodní části snímku, tak aby více odpovídal té mhavé ranní skutečnosti. Tak, v neposlední řadě jsem snímek doladil barevně, a to tak, že jsem zvýšil sitost a barevnost oblohy a současně jsem posunul tady v té levé části dole trošičku barevný odstín té posekané kukuřice. Jelikož jsem neřešil v terénu vyvážení bílý, tak ta barva nebyla tak přesná jako v té realitě. Mimo jiné, takhle ta barva působí příjemněji v opozici celého toho snímku. Tak a v poslední řadě jsem ještě si říkal, že by stálo za to trošku lépe zlepšit kontrast kolem toho vrchního oblouku mlhové duhy. Čili jsem pomocí přechodového filtru umístil tuhle tu část snímku a trošku tam přidal kontrast a sitost a tmavost. A to podobné jsem potom udělal v této části, když jsem využil kruhového filtru a trošku jsem zvýšil kontrast pod tou duhovou mlhou. A tak to vypadá finální snímek, tak jak si ho pamatuju a tak jak se mi líbí. Doufám, že se vám dnešní úprava líbila a příště se podíváme na další inspiraci. Ahoj.